Ahoj, jmenuji se Šárka Francíková, profesně jsem terapeut a lektor a zároveň ředitelka neziskové organizace Šafránité. Dáreček Petry Drahňovský jsem dostala v loni, jmenuje se Diář a nadchnul mě z mnoha důvodů. Jednak je graficky zajímavý a jednak má spoustu oblastí, které mě přinutily nad sebou přemýšlet. A protože to mám ráda, tak jsem se rozhodla rozdělit o tom. Přemýšlím, co mi to přineslo, když se mě Petra ptala. Přineslo to zvědomění si zase mnoha oblastí, které tvoří můj život spokojený. A uvědomila jsem si například, jak některé oblasti mi šly rychle a jak jsem si užila barev a pustila jsem se do toho. Samozřejmě to byly ty oblasti, které mi docela jdou v životě. A pak tam byly, zvědomila jsem si oblasti, u kterých jednak se mi do nich nechtělo a jednak jsem používala třeba velmi nekreativní přístupy. Takže to bylo taky zajímavé, abych si zvědomila, kde ještě můžu popracovat na sobě. Přineslo mi to taky prohloubení vědomí toho, že ten život má opravdu hodně vrstev spokojenosti a že pro člověka jako já, který se cítí být tvůrcem života a ne obětí, že můžu být spokojená ještě mnohem víc a vlastně ještě víc si ten život užít. Takže tím, že jsem si opravdu poctivě začala vybarvovat a přemýšlet nad tím životem, tak jsem si i uvědomila, to mi ten diář dal, že jsem udělala velikánský pokrok loni a ocenila jsem se. Takže vlastně dalo mi to vědomí toho, že jsem udělala velké množství změn a když jsem to viděla, tak mi to dalo hlavně ocenění. No a když jsem přemýšlela, komu bych to doporučila, tak určitě všem, kteří chtějí žít nezávislejší a svobodnější život v tom smyslu, že chtějí svůj život tvořit a že veškeré oblasti, i když to vypadá zdánlivě, že s tím nejde dělat, lze posouvat a že můžeme být spokojení možná víc, než si myslíme. Takže bych to doporučila lidem, kteří se nebojí snít a chtěli realizovat ty věci a zároveň i těm, kteří třeba hodně jsou v hlavě a pracují hlavou, zkusit si objevit svoji další tvůrčí stránku. Takže je to cesta pro ty, kteří chtějí objevovat režiséra svého života.